Čau lidi, vítejte na kanálu Airbus.cz u dalšího dílu pořadu Lovíme škodovky a nebudu to natahovat. Dneska vyrážíme do jižních Čech, který mám hrozně rád, konkrétně do Budislavy, kousek za Táborem. Těším se na to a vyrážíme pro Škodu 100, což je náš oblíbený vůz a jedeme právě teď. Škodovky na dvorkách ještě ráno spí. Co je čeká, vůbec asi netuší. Vesel si hníjou v trávě. A to je přesně důvod právě, proč na svůj lov Airbus zase vyráží. Ráno vezme si svůj plaťák, v Brně dá si s Michaelem kaťák a už mí hlavní nádraží. Dobrý den, tak co tu máme? Do sklepa se podíváme. No ty krávo, to nedáme, je tu tma jak v prdeli. Na kolik, chlapče, ti je vlastně asi let? A proč jsi skoupil takovýhle střep? Do řeči se vždycky dáme, o autech si povídáme a podvečer je tu zase na dohled. Vážení přátelé, jsme v Budislavi a dojeli jsme si pro Škodu 100, kterou má tady Víťa. Čau lidi. Čau lidi, ty jsi to trénoval. Aha. Čau Víťo, hele. Pokaždý koukám na vaše videa, jak lovíte ty škodovky, tak... Prosím tě, Víťo, jelikož se to hrozně hodí a máme nový merch, tak první, co ti dám, je tričko. Jo, děkuju. A to si musíš vzít na sebe, kámo. Jasně. Můžeš si ho přehodit přes tohle z toho klidně. Jdi do toho, protože to je největší hit tohle z toho léta. Já ti na chvíli vezmu mikrofon, aha, bys ho nepřekryl. Jsem tam bejle. Vážení přátelé, lovíme škodovky Budislavy a Víťa má tričko, to je strašný. To je strašný jako to tvoje auto, Víťo. Jo. Ok, hoď si tam se mikrofon, takhle se klipsuje. Jo. Tak, super. Takže Víťo, hele, historie. Zdravím historie. Maminku. Děda si to tenkrát koupil jako svoje první auto. Ano. Čekal na to. Tehdy se, kolik let se mamko na to čekalo, nevíš? Asi rok se na to čekalo. Ani si nemohl vybrat barvu, viď? No jasný. Vlastně to tady máme teda od novoty, no. Takže tohle auto je po celou dobu v rodině. Jaký je to rok? Vlastně kolik je ven? Rok 69, úplně první rok výroby. 69, to by si měl mít teda na nádrži ještě šipečky. To už bohužel není, protože to auto bylo asi tehdy třikrát bouraný. Děda s tím kolikrát boural, jo, ale někde jsem ten štítek viděl, nebo aspoň to otvírání nádrže. Takže tady ale byl už change prostě blatníků. Už se to nedochovalo právě, že tam i R-kový čelo. Hmm. Jo, protože to bylo křáchlý napředek, i kapota je měněná, bohužel dopadla tak, jak dopadla. Ale ještě, ty, jak jsi přišel tady normálně, tady ty krásný duze na té kapotě, jak jsi to vytvořil? No se prostě postupem času začaly loupat všechny ty ale tohle je laky, barvy a všechno, no. To je umělecký dílo, kámo. Tohle to je, no. Tohle je na tom autě úplně nejhezčí. Tak to je neuvěřitelný. No, jsem tě přerušil, takže děda první rodině, děda dělal dročku, tak si? No, to jsem tam dal tenkrát já, když jsem byl malej. Hele, ten blatníček tady, to poslední, to už je teda tvoje práce tady, ta nehoda? Jo, to už je bohužel moje práce i vlastně tam to jsem najel do sloupku na zahradě. Mě něco škublo zařízení, asi jsem přejel kamen nebo nevím. Tak hele, tvoje trafil. Je to jakoby první auto, ty ses na to musel řídit? Učil jsem se ještě na Warburgu, co měl ještě řazení pod volantem, to měl vlastně taťka. Takže jsi měl, to byla nějaká 353. 353, to už je takový hranáč, no, takový klasický. Rok 74 to byl a mělo to už normálně československý karburátor, co se dával tehdy do 120. Takže ono to i jako pěkně jelo. No. Viděl jsi naše poslední video Sběratel? Ještě ne. Tam je krásná 353. Takže auto prostě tady zůstalo a ty jsi měl nějaký takový blbnutí. Jo. Co jsi s tím ještě provedl? Vesměs nic, akorát jsem to vlastně po dvou letech zase rozhejbal, co to stálo na zahradě, takže jsem jako vyměnil. Vyměnil jsem karburátor, bohužel není originál, protože ten jsem neměl, takže je tady z nějakého Moskviče. Ale proč to lidi dělali, že měli vždycky takový záměny Moskvič Škodovka?
To moskvičí jsou škodovácký, to chápu, aby to méně žralo, ale ty ho tam máš, protože abys tam něco vůbec měl. No, protože jsem žádný jiný neměl po ruce. No, měl jsem tady ze 120, ale s tím to vůbec nejelo, ten je nějaký špatný. Ty jsou teda v kufru ozený. Ale koukám, ty si do poslední chvíle tady něco dolaďoval, že jo? Jo, protože hadička. Palivová hadička, tak jsem vlastně napojoval, že tady u sedačky je kanistr s benzínem. Mm-hmm. Takže nejdem na nádrž, což se jakoby není čemu divit asi, že jo? Protože já jsem koukal, mindoval jsem plovák, je pěkně vyrezlá, tak jsem nechtěl, aby se to nějak zaneslo, nebo to, jo. Hele, vy jste teda asi fakt tady s klukama s tím lítali po vesnici, protože každý panel promáčklej, nebo... Ono vesměs to bylo pobouchaný taky ze všech stran, jo? Tyhle dveře jsem měnil, ty byly úplně kaput, ty jsem tady našel ještě jedny teda. Jako pobouchaný po dědovi, jakože děda zmastil to auto tolikrát. To bylo tak pobouchaný, ono stálo vlastně tamhle v garáži a tam byla jenom takováhle ulička mezi autama, jo? Takže tam se nedalo ani chodit, takže. Hele, a nebyl tvůj děda to, nehrál ve vesničko má středisko a nekochal se? Nekochal. Že se furt kochal přírodou, pane doktore, zase kocháte? Ty náhleda. A ty, a jako tohle auto je v současné chvíli pojízdný? Jo, je. Kdyby se teda doladil asi ten karburátor, protože nevím, proč to teď cíplo. Hele, tak vyzkoušíme, jestli se nám podaří třeba to nastartovat. Baterii máš tady nahozenou. Jo, baterku jsem si sem dal. Že bychom... Tam vlastně hraje i rádio, protože tam je rádio. Tady máme rádio. Já to můžu zkusit. Podle mě si myslím, že se to asi uchcelo. Tyjo, takže on tady měl takhle startování, jakoby udělaný, zkus to. Paráda, popojeď. Jo, ta šlape, ale jako hodinky. No, tehda, než se to odstavilo, tak byla vlastně dělaná kompletní generálka motoru. Jo, takže tady je celý motor postavený od znova. Ty bláho, nekecej. Ty ve, jak si čtejtěj. Ale asi je fakt špatný ten karburátor, no, jak je tam z toho Moskviče. Tak... Ale furt drží, ještě furt to nevzdala. A jede, jede. Jede sama. Na nějaký zbytek splodit, palit. Ani nevím, kolik tam z toho kanistru je. No právě, ty vole, ale furt chce. Tyhle, ta holka chce žít. Kde je ten kanistr? Tady. Je přikrytej. No, dáme ještě. Jo, tak ono je to dlouhý vedeníčko, takhle na úzkou hadičku. Ty vole, furt žije. Furt chce žít. No, tak člověče... Jako spodek taky nic moc, no. Spodek taky nic moc. Hele. Ale jako jo, co tam ještě máš? Jo, a vlastně tady to mám v knížečce od Feldy. Aha. Jo, a mám tady všechno k tomu autu. Jdem do stínu, kámo. Vážení přátelé, totiž jsme v jižních Čechách a dneska je ty asi 28-29 stupňů. Asi jo, nějak tak ukazovala Felda. Vedro jak kráva. Jo, vlastně tady máš návod k obsluze, tady je ještě záruční list k tomu, tady je teda originál techničák, to je teda asi nejspíš zrušený, kde to bylo psaný. Hele, co to znamená, asi nejspíš, jakoby on to auto odhlásil, nebo? Jo, protože my tady máme vozidlo trvale vyřazeno ke dni, ale z toho samého dne máme dočasné vyřazení. Prodloužení, to je totiž, to totiž může být v depozitu, pane. Ale jestli ten depozit on jakoby neprodloužil teda, nebo nenahlásil stanoviště, tak je to v čoudu. Tak už je to teda v čoudu, no. Si myslím teda za mě. A to je, jak dlouho tohle z toho vlastně, to je z jakýho, jaký datum? 2012. Tak to jsme 12 let od toho data.
Tak to je škoda, ale tak aspoň máme dobový techničák, knížička, takže to je... No vlastně fakt rok 69, no. Hmm. No a vlastně sedějí čísla z kastlí, sedějí s čísla motorem. Jediný co, tak je ten motor vlastně po kompletní GO, takže je v něm vesměs všechno nový, no. Čiže, takže normálně dročka, tyjo, původní první majitel. No, tady je ještě serviska, myslím k tomu, která, jo, ona se to dřív trhala. A děda určitě si psali knížečku, ne, takový to, kolik jde na to tankova. Někde všude měl, no. Jo, a vlastně ono tohle auto mělo dvoje SPZky. Že prvně to mělo to AE 3670. Ale a naštěstí, to, naštěstí znova táborský. Naštěstí znova táborský, protože děda to tenkrát udělal, že to odhlásil a znova přihlásil jenom kvůli tomu, aby měl na 10 let technickou. Jakože z toho udělal nový auto. Jakože z toho udělal vojetinu. Ty bláho, takže to dostal šlo, zpátky, jo, dostal zpátky technickou na 10 let, což tady je i jo, napsaný. Od 69. do 85. A pak od 95. už nebylo způsobilý. A vlastně 2001 byla poslední technická a od té doby to stálo pak na zahradě nabouraný. No. Pak měl ještě nějaký tendence to spravit. Pak se to teda dalo tamhle do garáže. To vlastně na zahradě to stálo maximálně rok, dva. A pak už to bylo prostě tady 20 let v garáži. No. Ty paráda si uchoval tu historii, hele. Ti to bude líto toho auta, vy? Jakoby jo, ale nezbývá mi nic jiného, než jít pustit dál. No. A tady asi už potřebujete místo v té stodole na nějaký nový přídustek. A máš něco, s čím budeš jezdit? Mám, teď tamhle mám vlastně misterku svojí, ale tu teď budu dávat taky do depozitu, protože je dost sežraná, takže ji chceme se známým vyvařovat. A tady mám vlastně taťka po dědovi taky Feldu. Takže no, ne, že by tátu to bavilo Felicie, on to prostě zdědil? No, táta to prostě zdědil, no. A baví ho škodovky, nebo jo? Jo. Tak on už, když mě tenkrát s mamkou čekali, tak měli Feldu, takže mě to zase chytlo a... Ty bláho. Takže to je přesně o tom, že tady ta generace tvoje, kolik ti je chlapče let? 20. 20. Tak to je vlastně to, že vy se vracíte k tomu, co jste jakoby, si pamatuješ dětství, ne? A baví tě třeba jako Spartaky a takhle, nebo to tě už... Jako taky jo, taky rád ty veterány, já mám vlastně ještě na zahradě jeden projekt. Tam mám vlastně Audinu po dědovi ještě. Ty bláho. Na takže to, tady... Můžem taky dojít podívat, no. Tady přes ty auta byl teda ale hlavně děda, co? Ten měl vlastně první tuhle škodovku, pak tu Audinu, pak měl krátkou Felicii bílou. Tu jsme vlastně dávali, pro tu si přijal Mahabo Production. Mahabo, já to nevím, já to nevím. Ale je to taky nějaký YouTube. Jo. A tomu jste prodali co teda? Tomu jsme dali za odvoz tu naší krátkou Feldu, protože ta byla už bez technický a... Mrtvola. Mrtvola. Musím se podívat na Mahabo. Je dobrý jako já? No, jakž tak, jo. Je lepší? Ne, to ne. Mimochodem včera mi Marty, co nám leští auta, posílal odkaz, že nás někdo už streamuje. Jo. Nějaký takový streamer, nevím, no, víc to nebudu komentovat. Hele, ukaž nám tu misterku. Krás. Tohle to ti dám teda sem, ke spolu. Ale dej mi to tam, to je luxusní patina. Jo, tady jsem ještě našel štítek 1000 MB. Ježíš, tak to je nádhera. Tyhle, to je patina. Tak tohle je normálně opravdu patinovka, ty. No. Jako, a misterku mám vlastně tady, no. Co mám rozpracovaný auto, no. Se kterým fotím. A už ti tam lezla ségra. Ne, to je přítelkyně. Jo, to je přítelkyně. Ahoj přítelkyně. Čau. Tady mám vlastně tu svoji misterku, no. Ségra, ty, nevím, proč jsem se ségra. Tu jsem... Můžeš ta přítelkyně nastartovat? Já to dělat nebudu. Nastartuj to. To vyboukne. Nastart nebou? Tak já to nastartu. Hele, vole, jak ta moje. Já to dělat nebudu. Zapalovače jsem tam. Mystery žije. A už má oko, viď? Ty už jí sem tam taháš. Ne, já jsem s ní minule tahal jinou Feldu. Ahoj, přítelkyně. Dobrý den. Já jsem s ní minule tahal jinou Feldu, to mám vlastně taky ještě jednu Feldu. A s tou tady teď nejsem, protože mě mamka s taťkou povezou zpátky. No. Ty jsi s tím tahal Feldu jako pozadu, jakože jste couvali. No, my jsme ji tahali z louky. Z louky.
Stovka byla taky na louce asi párkrát, ne? Jo, párkrát jo, ale ne, že bychom tam jezdili nějak drasticky. Přes střechu jako, že by šla. Ne. Tuhle z tu Mystery jsem si vlastně koupil, protože jsem měl oktávku jedničkou, 1.8 bez turba a ještě boru, obě dvě auta naraz odešly. Tohle mi dohodil kamarád ze školy. Zaráčo? Mám za 5000 feldu pro tebe. Říkám dobrý, tak jsem tam přijel. Co, já jsem myslel, že to říkáš mi, já už nechci, ty vole, já už nic nechci, ty vole. Říkám, tak jsem tam přijel k té feldě, říkám, ty vole, to je Mystery. No Mystery. Nic, budu dělat mladýho blbýho tupce, který potřebuje auto na dojíždění. Tak jsem jí prostě za 5000 koupil. A... Jenom ty sedačky jsou tak za... No teď za dvojku, teď lidi nemají náladu kupovat. No ale teď jinak... já teď pojedu seznámen pro další Mystery. Jo, to je super. Za 4000 kombík 1.3. A tohle je teda 1.6. To jsou ještě originál samolepky. Právě na to koukám. Na druhé straně už je teda pěkně vyšší slávo sluníčka. No. No ale máš originál nálepky. No a vlastně jediný, co jsem si tady do té Mystery dodělal, teď mi odešla stahovačka mimochodem. Co? To je velká klasika. Viděl jsi video s tím Jirkou z Moravy, to tady dělá ty stahovačky perfektní. To jsem nevěděl, to no, jsem člověče. Tak máme kluka na Moravě, jmenuje se Jirka, najdeš to na internetu. Aha. Morava stahovačky a on dělá fakt kvalitní stahovačky. Já vlastně mám tady dodělaný vyhřívaný sedačky. A jak chceš mi říct, kdy to funguje? Jo? Funguje. A jak to teďka prokážeš, vole, když je tady 30 stupňů normálně? To nevím. No, tyba. Super. Ale normálně to fungují ty sedačky. Já to mám taky, ale nemám to funkční nikde. Já jsem to tady vytrhl z jedničkové oktávky, ovládání, všechno. A ty jsi jako vytáhal normálně, jsi sundal to polstrování, dal jsi tam ten roštík, jo? Jo, ty drátky jo. Tam... Normálně to jsem tam dal ze sedaček z jedničkové oktávky. A měl jsi na to nervy a nepotrhal jsi to? Ty vole, no a vlastně mám i kontrolku pásu. Ty vole, taky z oktávice, palice. Aha, no to jsem vlastně jenom ten mikrospínač z jedničkové oktávky dal sem a protáhnul káblík pod palubku. Jo, což normálně, když se, to je taková machrovina, ono se to dá dokoupit, ten úchyt, jenomže on stojí asi 1500, takže jsem to udělal takhle. Ty mi připomínáš pana Kliku, úchyty, ty jo, úchyty. No, prostě připoutaný a kontrolka nesvítí. Ty jo, paráda. No, vlastně no, ty, mám palubáček. Kluk, ty jo, 20 let, ty vole. Palubáček, ale neukazuje mi spotřebu, myslím. Dobře ti dá. Tam nemáš čidlo. Mám, ale ono je nefunkční. Koupíš, zase reklama, ty ve Štěpáne, reklamu, jo, ti udělám na spel. Koupíš to ve spelu, to víš. Jo, a tady mám ještě náhradní tapeci, další Mystery. Ty jo, ale... Fialový, ještě mám fialový sedačky, ty mám v druhý feldě. Ty jo, ale vidíte toho kluk, ty vole, 20 let, jak ho to baví. To je přesně o tom, jo. Proto děláme škodovkáře, proto můj Michael je škodovkář, protože kdo si hraje, jednak nezlobí a nefetuje taky. To je dobře, ne? To je dobře. A tady je krásně, ale v jižní Čechách, ne? Tady se moc nefetuje, ne? No, tak to je paráda, ty. A tadyhle to je vlastně obyčejná GLX 1.3 a má to teda ve výbavě ABS a posilovač. No a vokínka v elektrice vlastně a ta jakoby je švadlenka, viď? No to tenkrát děda někam děda. Najel. Děda? Zase se kochal? Najel v garáži do skřínky, tak to prasknul, protože tenhle ten nárazník je polskej, no. Protože my jsme to tenkrát koupili. Jak to poznáš? Tohle je polskej. Jako prostě... Tady je Origo českej a tady je polskej, že ten polskej je o něco nižší. Ti jako opticky vážně, přijde. Vážně, jo. Jako já dělám Felicie takových let a tohle to jsem nevěděl. A hlavně se ten polskej strašně kroutí a praská. Což je vidět na tomhle. Jako já pochopím, že oni dělali nějakou jakoby kopii, ale že bude stejná. Chceš mi fakt říct, že to je jiný, jo? Tam nedrží vlastně ani ta lištička. Když tam dáš z českýho nárazníku lištičku, tak tam nedrží. Tak tam nedrží, jo? Proto tady to původní majitel to vlastně navrtoval. Ty vole, díky za informaci, kámo. Tyhle, to budu muset z toho videa smazat, abych nebyl za blbce, ty jo. Tyhle, to čumel. Takže... Ty jo, tak paráda. Hele, a ty si teda říkal, že ještě něco máš, nějaký projekt. To je co za projekt? Jako, co budeš, kde to Audina, je? 80. Hranáč? Hranáč. Typa. To je tam na zahradě. Můžem? Projdem tady? Můžem se tam klidně podívat. Hele, to šlo normálně přes koleno, jo. Jakoby děda, ty to byl jas... On teda všechno naboural za tím, co jsi mi popsal, jo. No, jakoby jo, ve směstu Audinu, ne. Ty, ale jinak jako přesně auta obavil.
Ten je krásný, ty vole. A tady můžu klidně rozsvítit. Ten je krásný, ty vole. Nechcete ho prodat? To jedině taťky se zeptat. Ty vole, tak teď táta, ty vole, mě stoupil na ceně, ty vole. Hele, a on má nějaký polnosti tady, nebo jenom to má, jako, že to tady, že to měl? No, on si to koupil kvůli dřevu, protože máme lesy, tak jezdíme na dřevo. Tak to neprodá. Ten je krásný, ty vole. Tak ten je krásný, tomu závidím. Tomu závidím. Nevím proč, ale poslední dobou chci traktor, ty vole, chci traktor. Už co jsem byl u toho, u trabanťáka, tak chci traktor. No vlastně tamhle mám tu svoji 80. Ta má doklady živý v depozitu. Ty bláho. Ta značka je na tom jen tak nacvakla. Hele, ale tak to je ale hezký projekt, ne? To by se pomohl. Jo. To je... Ty vole. Vlastně je to 1.6 turbo diesel. Ty vole. 51 kW. Kdybych tam dal baterku, tak to na otočení chytne. Jednou nažavíš a jedeš. Jo, jediný co, tak táta mi tenkrát utrh táhlo na kapotu, tak tady musel rozsekat zámek. Tak to vyřešil, ty vole. No on na to jde drsně, no. On i na dřevo bere traktor. Protože tohle auto má dva zámky na kapotu kvůli tomu, že je to taky dlouhý, jak týden před výplatou, jak se říká. A doutník to není, ty vole. Ty vole, ale to je bomba, no. Hele, v dnešní době už na tu hranatou málo narazíš. A přitom si pamatuju, bylo období, kdy jsem jel do Německa a tam byl na výběr tohle 100 a vedle toho stálo Fiat Ritmo. Co myslíš, že jsem si koupil? Toho Fiata. Fiat Ritmo, ty vole. A teď, kdybych jel, tak si vezmu tuhle Audinu, ty vole. Jediný, co je teda za průser, že mám na obou zadních dveřích urvaný kliky. To mě trošku jako štve. To se ale dá sehnat. Dá, no, akorát na internetu, na eBay, co jsem koukal, tak jedna stojí 2000, vůbec nevím proč, za blbej kus plastu. Tady je teda rozbitý světlo, no. Ty krása. Tak tohle je nádhera. To je stříbrný. Dobře kohout, vole, řve. Akorát, že už je 1 hodina odpoledne, vole. No, tak kámo, hele, máš co dělat, no. To mám, no. Máš co dělat, jo, takže teď se spustil do Mystery. A to je takový tvůj jakoby první projekt. A i to teda bych taky udělal. To taky chci udělat, no. Vlastně tomu nechybí moc, ne? Dáš tam baterku, jako, vytáhneš papíry a jako jelo no, by to, ne? No to jezdí, já jsem s tím tady taky kolikrát jezdil. Jo. Že do toho fakt hodíš baterku a normálně s ním odjedeš. Jezdí to, brzdí to, svítí to, troubí to. A ty tady žiješ, jakoby ty tady nejseš na chalupě, tady žiješ? Ne, já tady mám rodiče, ale bydlíme s přítelkyní v Jindřichově Hradci. Proč v Jindřicháči? No, ona tam pochází z Bystřice a mám vlastně v práci v Jindřichově Hradci, takže už jste tam prostě. Takže už jsme prostě tam, no. Ty vole, tady je to tak krásný, já to miluju, ty jižní Čechy. No tak jo, tak přejdeme na zpátek. A vážení přátelé, začneme nakládat Škoda 100 taxi. Kurva, ten traktor je krásný. Ten traktor je krásný, ty vole. Já chci traktor děcka. Jo! Do prdele, proč to dělali, nevíš, proč to dělali? To nevím. Asi abych se o to nakopnul. Tak vážení přátelé, jdeme nakládat vůz Škoda 100. Takže ještě jednou děkuju za tuhle stovku. Nemáš za co. Je to pro mě jakoby takový úděl, protože je to potom dědovi. Tady všichni jakoby takhle nenápadně stojí. Všem je to líto. A asi teďka budeme muset trošku uctít památku. Pojedeme do hřbitova, tak zatrobíme. Tak jo. Hele, ještě jednou díky. Není za co vůbec. Mějte se tady krásně, je tady krásně. A my odjíždíme. Ráno vezmeš si svůj plaťák. Brně dá si s Michaelem kaťák a už mý hlavní nádraží. Dobrý den, tak co tu máme, do sklepa se podíváme. No ty krávo, to nedáme, je tu tma jak v prdeli. Na kolik chlapče ti je vlastně asi let. Vážení přátelé, tak já co jsem koukal na fotky, co jsem dostával, tak ta Škodovka vypadala jako vrak, ale ona má zase jakoby tu hodnotu
tom, že byla celou dobu v jedné rodině a je prostě dobrá, jezdí. Opouštíme Budislav a vážení přátelé, jak jsme slíbili, tak tady na hřbitově místním leží děda, který to auto kupal jako první a já tady troubím. Takže vzdávám čest pánovi, který to auto udržel v rodině celou dobu. Vážení přátelé, pokračujeme dál. Škodovky na dvorkách ještě ráno spí. Co je čeká, vůbec asi netuší. Vesel si hníjou v trávě a to je přesně důvod právě, proč na svůj lov Airbus zase vyráží. Ráno vezme si svůj plaťák, v Brně dá si s Michaelem kaťák a už mí hlavní nádraží. Dobrý den, tak co tu máme? Do sklepa se podíváme. No ty krávo, to nedáme, je tu tma jak v prdeli. Na kolik, chlapče, ti je vlastně asi let? A proč jsi skoupil takovýhle střep? Do řeči se vždycky dáme, o autech si povídáme a podvečer je tu zase na dohled. Že za to dal, chlapče, asi celý svět. No to se zbláznil, dám ti maximálně pět. A na platák už to tlačí, nikdo mu nikdy nestačí. A už zpátky bude zase vyrážet. Tak kolik, chlapče, ti je vlastně asi let. Vážení přátelé, nacházíme se v Táboře, v krásném historickém městě, ležícím na Lužnici. Zaparkovali jsme tady tak jak jsme mohli. Tak doufám, že tady kluci měšťácký, který tamhle jedou, nás nechají přežít, no to uvidíme podle pokuty. Ale v každém případě, to je bomba, prostě stovku jsme normálně vypravili do Tábora. Prostě její poslední cesta vede přes Tábor. Hodně luxusní, hodně luxusní. A nádherný město, nádhera. Vážení přátelé, teď tady máme jakoby dvě možnosti. Nebo takhle, možností je tady samozřejmě několik, jo. Ale buď to můžeme vlíct na věž, tady tohle z toho, což je velká paráda, ale vzhledem tomu, že dneska je 30 stupňů, tak jako se mi nechce tam vlíct nahoru. Ale je to krásná vyhlídka, navíc už jsem tam byl. Je to fakt krásný, vejte do Tábora, prolezte si to, leze se tam pod zvonama, fakt úplná bomba. A vzhledem k počasí, tak dneska vybírám tohle z toho. Vážení přátelé, to jsou totiž katakomby, to jsou podzemní místnosti tady v Táboře a to stojí za to. Jednak se tam ochladím a jednak prostě místo, abych lez do kopce, tak půjdu dolů. Což je v tomhle tom počasí dobrá volba. Vážení přátelé, Husitské muzeum a katakomby se nacházejí právě zde a my se do nich budeme podívat. Jdeme na to. Thank you.
pracujeme za prohlídku. Naschledanou. Fuj, děcka, to byla prohlídka, paráda. Teď jsme vyšli úplně jinde, než odkud jsme přišli. Ale v každém případě úžasný. Hlavně ta klima sklepu, výborná. Výborný. Tohle to byl super nápad. Užívám si tábor. To je nádhera, děcka. Podívejte se na to. To je nádhera. To je nádhera. Vážení přátelé, tyhle výlety ty nejsou jenom o autech, ale taky o poznání jakoby krás české země. A baví mě navštěvovat zrovna tak jako v Brně Špilberg, tak tady to Táborsko. To je fakt bomba. A tady se podívejte na náměstí. Se vracíme k našemu taxiku. Už tady čeká na nás naše taxi. Vážení přátelé, návštěva tady toho města úplně nádhera. A když už jsme navštívili město, tak nesmíme zapomenout na Lužnici. Lužnice. Nádhera. To je děcka co, ty ve miluju jižní Čechy, tohle z toho město, nádhera. Takže tohle je takový zpestření k návštěvě, k tomu jak lovíme auta, tak je to taková pro vás výzva, co byste mohli navštívit. Ale opravdu Tábor já miluju. Vážení přátelé, a máme tady happy end, protože máme tady kupce, který si přijeli pro tuhle škodovičku. Takže taxík našel nového majitele a odjíždí. A vážení přátelé, ten samej člověk si vzal i tu hnědou stovečku, nebo žlutou. Takže máme prodanou žlutou, na ty jsme bohužel nevydělali nic, to bylo prostě 10 nákup, 10 prodej. Ale tady jsme získali, tady máme asi 2500, takže máme 2500 výdělek a to můžeme konečně šoupnout aspoň to ekoraně do té zelené škodovky. Takže má to happy end, škodovka odjíždí, mějte se. Pápa. Vážení přátelé, škodovka nám odjíždí, vydělali jsme nějaký korunky a konečně budeme muset moc přidat něco. Po dlouhý době se budeme moct přidat nějakou korunku na tu zelenou škodovku. A ještě dneska, to už jsem ani nestihl, dneska odjel i pick-up, to znamená pick-up, a teď nevím, jestli jste ten díl už viděli nebo ne, jestli vůbec je hotový, ale měli jsme taky pick-upa, favorita, nákup byla 10 a pick-upa jsme prodali za 15, takže máme 5000 za 2,5, 7500, nádherná věc a tím pádem už nám chybí jenom 2500 do zaplacení ekorání tady tu zelenou. Takže vážení přátelé, tohle to byl happy end Škody 100 z Tábora nebo z jižních Čech. No a na dalším díle se s váma těším zase někdy. Čau.